Je to ale problémy nejsme. Nás totiž ze všech velkých potíží už černé svědomí tíží. A i když to není náš obvyklý přístup, my řekneme, tak si nastup. Jesse. Hej. Raketáci byli vždy ze všech nejhorší, ale pro jednou rozhodli se, že se polepší. Mňau, přesně tak. Takže nasedněte se za náma do člunu. A vyrážíme. Dovedeme vás k Arktiku do dny, abyste tam vůbec nebo nevyhorili.